Dobrý, dal jsem to. Tak nic, tak asi jako nedostanu další zbraň, nevím. Jako ještě nám zbývá nějaký ten granátomet nebo něco a BFG, ne? Jestli se nepletu. Ale asi se nebudu moc vrátit pro ten, pro to vylepšení. Hello there. Nice. Mankubus. Tak co by píci? Tady další. To jsem nečekal. Jsem se netrefil. Jedna chyba, co to udělá? Tak to bylo bolestivý. Tohle je pořád stejně největší masakr. I když ho taky už docela dobře sundávám, pořád je to docela masakr s ním bojovat. Počkej. Oh, nice. Potřebuju tuhle zbraň. Au. Tam šel. Kde seš, vole? Tučko, tamhle. Oni jsou dva teď, jo, tady. Skvělý. Tak tohle je jako nic moc, jakože. To je jako nic moc? To se mě vůbec nedaří, tohle. Tak no, zkusím tuhle zbraň. Aha, já nesmím střílet do toho, do těla. To hodně věcí vysvětluje. Nice, chtělo by to munici. Nice. Super. Tak, co mám jakože dělat? Aha, tady je nějaká platforma. No to mě teda vyvezlo sakra daleko, to ti musím říct. Čemu to jako bylo dobrý? Že by k hovnu? Tak jsem dostat nahoru. Já jsem všechny ty platformy vyvez nahoru a teď jsem teprve zjistil, že já je nemůžu mít všechny nahoře. Přesunout filtr. Nevím, jak to mám udělat. Je mě hrozný vedro. Aha, tak ne do toho, ale na to. Okej. Okej. Takže ještě jednou. Teď jsem na tom. Musí být někde něco, kam se dá vyskočit. Už na tamhle to. Kam až mě to vyveze? Yes. Takže chceš říct, že to jako nemám ničit, jo? A co s tím mám jako dělat? Pohladit to a říct tomu dobrou noc? Jaj.
Tak šup, zapni se. Co to má být toto? Oh! Je, teď se mě to seklo. O, a tady je někde ten sesílač. Kde je sesílač? Where is he? She? They? Nevím. Kam šla, vole? Nevidím. Nikde. Jo. Jeho. Hrozně to tu řve. Co je tamhle ta sráčovina? Zelená. Nesmrtelnost? A tak tady na ovno. Eliminated, ty vole. Škoda. Už je mi z toho poskakování a z toho hrozně nahlas zvuku normálně špatně. Co je tohle? Co to je? Co to dělá? Proč to tady je? Na co to je dobrý? The road to hell is paved by Argent Energy. Aktivuj drony. Tak, a dáme to do pancíře. Yes, sir. Takže jdu zase sem. No, pojď. Vyvez mě pěkně nahoru. No hele, ty sem přímo zajedeš. Dobře, takže sem. OK, to se nejsem úplně jistý, jak mám toto chápat, ale asi musím vylíst na to. Protože se jinak nedostanu sem. Pád z výšky. Jo. To se může stát jenom mě, to stát se mi pravda. No to znamená, že na to musím skočit. Ve chvíli, kde tahle ta krabička teda... Přesně takhle ne. No, takhle bych na to možná mohl vylíst, čekej. Yes. Jo, on tohle je docela nakrátko, takže si počkám. Super. Tak. Super. Jsem tady. Co dál? Sem mám vylíst. Asi jo. Takže sem. A sem. A tady. Here we go. Jo, a už tu jsou kámoši. Dobře. A tady asi budu moct vyskočit tady nahoru, co? Možná. Ne, to je moc vysoko. Tak teď jsme jako v nejvyšších bodech? To je těžko, ne? Tamhle ještě možná něco, kam se budu moct dostat. To vypadá nadějně. Zabilo to, nice! Puc, puc. Tak.
Počkej, zobraš mi to. Ale tam už jsem byl, ale... To už musím mít. Tak to se tam vrátím. Hm? Aha. Tamhle jsou nějaké dveře. Ne, to jsou dveře. More, jak si dostanu dolů? Nějak jsem se tam přeci dostal. Nebo jsem teda respektive. Že by už ty dveře nešly odevřít? Bože, já jsem trůlko. Se nevím, odsaď dostat zpátky. To musí přeci jít. Jsem se sem přeci nějak dostal. To není možný. To není možný. Ty vole, jak do piči? Prostě to muselo být. Jedněma těma dle těma dveřma. To není možný. Tady nic jinýho není. Já kurva chci tu postavičku do piče. To snad není možný. To fakt není možný. Tohle to není možný. Jak jsem se sem do piči dostal? Jak? Já to přeci nebudu hrát celý znova jak čorák, ty vole. Jak jsem se sem dostal, piči? Držovu! Jsem si to myslel. Tady tadyhle ta píčovina zůstane dole a už prostě nechce dolů, že jo? Bo nahoře a teď nechce dolů. Prostě nevím, jak tam je dokonce i vidět, že tam něco je. Nemůžu se dostat níž už prostě. Už se k tomu secretu nikdy nedostanu. Takže já tu misi normálně dokončím na video a ten secret si potom najdu sám, protože to bych tady rage quitoval jak blázen. To nedám. Takže to prostě jdu dál. Budu dělat, že to nevidím. Jsem nasranej akorát. Tak jo. OK. Oh, nice. Síla výbavy zvyšuje efektivnost předmětů výbavy. OK. Já jsem se nepodíval. Vyzbrojen bojovou brokovnicí eliminuj 10 odevzdaných pomocí výbušných barelů dříve, než vyprší čas. Aha. Tak to je docela specifická jako mise. No OK. Mám hovno zdraví. A ty barely se nespawnujou, jo? To nemůžu stihnout. Musím čekat, až dojdu k tomu barelu. No tak, hoši! Ne, pozdě. Bo teda brzo. Jsem to odpálil brzo. Tak to je na hovno mise tohle. Kdyby se ty barely spawnovaly, OK, ale tak ty vole. A ani k ním nemůžu jít moc blízko, že jo? Pojď, čuráček. No. Ty pojď sem. Dělej! Tady pojď.
Jo, toho nezabilo. Dobrý. Tak to byla nahovno výzva. A načítá se to 10 let. No, výborně. Tak, a co dělá tohle, co teda, no? Použij 30 předmětů výbavy. Tak, kamže to mám mít? Jo, to tady jsem došel. Jo, nějak nahoru, jo. OK. Munice. Co je tady ta čičovina? Co to je? Mega zdravý. Aha. OK. To asi nepotřebuji. Jo. Teď mě to právě rozmašírovalo. Sebral jsem to mega zdraví. Ne. No, počkej, tady je někde strážce prej. Tak, máme strážce. Už nahrávám hodinu a půl. A co jako? Nice. Welcome to the UAC. Opening the gates of hell with the key to the future. Otevřít pekelné brány je klíč k budoucnosti. Když myslíš. Co? Co odpočítáváš? Počkej! Teď nemůžu se pomalu soustředit ani na to, co říkáš. A už vůbec ne jako na ty další věci. Co? Já ti nerozumím, Borka. Ty pičo, co se děje? Ne. No, nemám ty tři tajné místa, prostě nemám. A toho polního drona taky ne. No, super. Bomba. Úžasný. Suprový. Vole. Na hovno. Ani jsem to nestihl jako to. Restartovat, vole. Pičovina. No nic, pokud chceš vidět další díl, tak si dej odběr, ať ti neuteče, poděl se o názor v komentářů na takovouhle věc a teď už na obrazovce vidíš překlik na mojí předchozí sérii ze hry Inside. Měj se krásně, skládá básně, čau.